Poslední letošní podnik seriálu závodu automobilů na okruzích Carbonia Cup hostil letos po třetí domácí areál promotéra, a sice Mostecký autodrom. Zde se 12. října uskutečnil klasický sprintový závod. Neděle 13. října pokračovala závodem vytrvalostním, vypsaném na 3 hodiny a odpoledním volným ježděním pro všechny v závodu New Race 2. Pauza mezi tímto a předchozím podnikem na Slovakia Ringu byla pouhé 3 týdny. Navíc zde již byla hrozba špatného podzimního počasí. Ovšem ani jeden fakt neodradil 65 závodníků, kteří přijeli se svými stroji do Mostu naposledy poměřit své síly. Nechvíli mezi nimi stáli účastníci seriálu, kteří chtěli dozbírat poslední body do celkového hodnocení, ale také si přijelo zazávodit i několik domácích jezdců a dokonce i někteří ze sousedního Německa. Právě proto bylo k vidění spoustu krásných vozů, ať už Porsche, Ultima GTR, několik typů BMW, Lotusů, rychlé Octavie, Mustang Shelby, speciál KTM X-Bow, Ginetta G50, vyrovnané Caterhamy a navíc také 11 formulí. Mostecký autodrom má celkem 12 pravých a 9 levých zatáček o celkové délce 4 km a 200 metrů. Mezi jezdci i týmy je velmi oblíben, protože skýtá jak rychlé srdcové úseky, tak i velmi technické pasáže s několika oblíbenými místy na předjíždění. Předvečer sobotních závodů se pomalu začalo depo plnit přijíždějícími týmy. Technickou a administrativní přejímkou prošlo ještě týžden 40 jezdců s jejich vozy. Ranní přejímkou prošlo posledních 28 jezdců. Závodní den si tentokrát počasí na pár okamžiků postavilo hlavu a sneslo na všechny účastníky ranní mlhu, která ale rychle, naštěstí ještě před tréninky, zase zmizela. Trať byla po celý den mokrá, protože jízdy doprovázely dešťové přehánky a okruh nestihl osychat. To bylo samozřejmě velmi složité pro jezdce, ale o to hezčí podívaná to byla pro oko diváka. Prvním bodem na programu dne byly volné tréninky. Časový harmonogram zahrnoval pro každou ze 4 kategorií celkem 3 20-minutová seznámení s tratí. Jelikož počasí bylo nevyspytatelné, zůstalo na týmové strategii, jaké pneumatiky každý zvolí do kvalifikační jízdy a jak nastaví vůz na mokro. Samotné tréninkové jízdy pak probíhaly bez větších problémů. Profil Mosteckého okruhu vždy svědčil rychlejším vozům, což se projevilo i v následujících kvalifikacích. Kvalifikace probíhala podle časového plánu a jste se tak mohli poprat o co nejlepší umístění na startovním roštu. Ředitelství závodu po této jízdě skupin CD rozhodlo, že z bezpečnostních důvodů, nezpůsobilosti tratě a nevlídného počasí se závody ostatních skupin zruší a výsledky budou vyhodnoceny z nejlepších časů zajetých v kvalifikaci. Pojďme si tedy rychle shrnout, jak to tedy v Mostě dopadlo. Nejpočetnější skupinkou byly upravené cestovní vozy, s nimiž se přihlásilo celkem 29 jezdců. Tato skupina byla dále podrozdělena na A a A+, kde ve skupině A jelo 16 jezdců a ve skupině A+, zbývajících 13. Ve skupině A si pole position ze všech jezdců zajistil Jiří Stránský na Octavii DTM s časem 1 minuty 54 sekund a 77 setin, následovaný Lukášem Hrubým s Renaultem Clio a Tomášem Raisem na BMW. Pozoruhodné bylo, že mezi prvním a druhým třetím byl rozdíl vždy jen jediné sekundy. To zavánělo parádními a vyrovnanými závody. Ve skupině A1 1600 závodních vozů dojel jako první Petr Zelenka se Suzuki Swift a druhý skončil Miroslav Štěrba se Škodou Pickup. Ve skupině A2 2000 obsadil první místo Jiří Stránský z Octavia DTM, druhé místo patřilo Lukáši Hrubému s Renaultem Clio a třetí dojel Martin Průša také na Octavii. Ve skupině A3 3000 protěl cílovou vlajku jako první Tomáš Rais, následován Honzou Semmelbauerem. A třetí pozici získal Jan Šerý. Celá tato trojice řídí BMW a po celý rok sváděli na tratích parádní souboje. Mostecké boxy, krásná BMW E36, pokud si správně ještě pamatuju. Máme zde Martina Coufala,
a Honzu Vonku. Honza Vonka dneska ve znamení legend, objevil se tady u nás na závodním okruhu a Honza řídil skoro všechny auta, které byly bavoráci, je to tak? Určitě. Tak určitě, my jsme viděli, že dneska nebyla možnost závodit asi regulérně. Ty jsi se připravoval, že do toho půjdeš po hlavě, nebo jsi taky rád, že se nakonec nejede v těle podmínkách? Ne, jako rád nejsem, ale byl jsem připravený na to, je to opatrně, protože viděl jsem, že prší a dostali jsme vlastně těsně před startem informaci, že tam bude ten olej. A ty jsi spíš suchý jezdec, nebo spíš máš rád mokro jako my s Honzou? No, vzhledem k tomu, že začínám, tak sucho mi vyhovuje víc. Honzo, co ty vůbec na závodní trati? Jako ne, že bychom tě na závodní trati nevídali, ale spíš tady na karbony, vídáme vždycky samotný auta, povídej. No tak já teďka trošku jsem se dal malinko na rally, tak proháním M3 na rally. No a tady tak se snažím to manažerovat a snažím se zase, aby jsem se trošku tak nějak pohyboval okolo těch okruhů. Teďko se vás zeptám obou dvou, protože jsme na posledním závodě, je čas bilancovat, jaká byla letošní sezóna? Tak vzhledem k tomu, že jsem měl jenom dva závody, tak musím říct, že jsem spokojený. Myslel jsem si, že to bude horší, že to půjde pomalu, ale zatím se mi daří pořád se zlepšovat, tak věřím, že i příští rok budu pokračovat tady v tomhle tempu. Takže hozená rukavice na příští rok, celá sezóna? Věřím, že ano. Honzo, prosím tě, ty můžeš ty různé soutěže srovnávat, šampionáty. Chtěl bych se, abys mě potvrdil to, že v uvozovkách amatérská karbonie zdaleka není na amatérské úrovni. Je to tak, nebo to tak není? Tak já si myslím, že máš, Patriku, 100% pravdu, protože karbonia, už bych řekl, že je taková těsně druhá liga velkého mistráku a myslím si, že bych byl rád, kdyby někdo třeba z FASu nad tím zapřemýšlel a dal tomu trošku větší zelenou, protože si myslím, že se tady otevírá velikánský prostor pro další takzvaný podhoubí pro velký závody. Na který se bohužel tady v Čechách málo myslí a myslím si, že i proto ten motorismus nebo motorsport je tam, kde teďko je. Ještě v rychlosti, ty jsi říkal, že jsi měl možnost teda jet jenom dva závody, která z těch tratí se ti líbila víc? Já jsem měl... Oba závody jsem jel v Mostě a dnes se mi to líbilo víc. Dneska se to líbilo víc, tak v pořádku. No. Hele kluci, my vám moc krát děkujeme, autíčko je krásný, ať slouží i příští rok, mějte se fajně. Děkuju. Skupinu A+ ovládl Jirka 90 na Corvette s časem 1 minuty 44 sekund a 97 setin. Jako druhý ho následoval Petr Novák z Porsche a třetí doplnil skupinku nejrychlejších Víc-Mejkal z Octavii, který je tradičně velmi rychlý. Skupinu A4 3500 ovládl Víc-Mejkal s rychlou Octavii, jako druhý dojel Petr Suchomel s Lotus Elise a třetí místo patřilo Petru Kratinovi na BMW. Skupina A5 plus 3500 dopadla následovně. První pozice Jiří 90 z Corvette, druhý Milan Kodídek z Porsche GT3 a třetí dojel Petr Beran na krásném Mustangu GT. Předposlední skupina A6, kde se umístil na prvním místě Michal Došek z Peugeot 208. Druhé místo patřilo Dominiku Valnému s krásnou a rychlou Ginetou G50. A třetí pozici pak obsadil Jiří Konečný s Renaultem Clio. Ve skupině A7 plus 3,5 tisíce dojel na prvním místě Petr Novák z Porsche GT3. Druhé místo obsadil Lukáš Urban se supersilnou Ultimou GTR a třetí dojel Vojtěch Dvořák z BMW. Legendární mostecký okruh hostil dnes Carbonia Cup a jak dobře vidíte po mé levici, je zde i osoba nejpovolenější, pan František Došek, velký to jezdec, závodil ještě s mým otcem. Pane Došek, co vy tady děláte vůbec? Přišel jsem se podívat, jak to tady vypadá, moc se mi to líbilo.
Škoda, že to dopadlo, jak to dopadlo, počasí špatný, jinak jako všechno ostatní fungovalo. Já tak v hlavě furt přemítám, vy už jste taky snad jezdil ze vším, co má koli. Kola, je to tak? Mimo formule všem. Vlastně mimo formule, mám trošku navrch. Povídejte, co jste dělal posledních pár let, já si vás ještě pamatuju posledně nějaký tady Octavia kapy a takovýhle různý kapy a teďko jsem zjistil, že máte nádherný auto, takže asi rallycross? Ne, je to okudový Peugeot 208, je to v podstatě letošní výroba, takže spíš takový testování. Testování, příští rok teda kompletní mistrák? Pravděpodobně. A přímo vy, nebo to jenom někomu připravujete? No tak jako něco já, něco si jenom. Vy si ještě pamatujete tady starý mostecký okruh, je to tak? Jo, na sídlišti. Na sídlišti, který byl lepší, tady ta modifikace nová, anebo starý tam mezi barákama? Tak všechno mělo svoje samozřejmě, že jo, to nebyl klasický okruh, to byl městský okruh. Tohle to je normální závodní okruh. Jak se vám líbil Carbonia Cup z hlediska pořádání, z hlediska aut? Je to levný závodění, ale myslím si, že na super úrovni. Jsem docela mile překvapený, až jako skladba vozu je velice pěkná, jako jo, jsou tady nádherný auta. Jako říkám, nepovedlo se to počasí, je to škoda, ale asi to jinde bylo lepší. Ale opravdu dobrý, organizace dobrá, jako mně se třeba líbí, že to odsejpá, je to v rámci jednoho dne. Jasně, šup a hotovo, ale tak to máme rádi, aspoň se nemusí večer někde spát. Pane Dovšek, který auto vám přirostlo nejvíc k srdci? K čemu byste si vrátil, až budete jednou na závodnickém důchodu a budete chtít si udělat jedno auto? My jsme dokonce jako viděli, že Břeťa NG zase začal jezdit, má nějakou 120, abych to LRO, jestli to jsem správně viděl, taky něco takového bude? No chystám se na to, potřebuji to důchodu, že jo, tak mám ještě rok do důchodu, tak jako důchod se bych měl jezdit tyhle ty veterán rolí, že jo. No a co teda auto, který bude to vaše srdcový nejvíc? Tak já jsem celý život jezdil se Škodovkama, ale tak jako teď, jelikož dělám Peugeoty, že jo, tak jako Peugeota, no, patří to k tomu. My vám moc krát děkujeme za rozhovor a doufám, že se ještě uvidíme. Díky moc. Ve třídě B sice sériových vozů vládly silnější stroje. Kvalifikaci ovládl Stanislav Šedivec, jeho krásnou a rychlou Corvette ZR1 s časem 2 minut 6 sekund a 97 setin. Hned za ním druhé místo vybojoval Jan Mareček na Nissanu GTR a jako třetí skončil v tomto souboji Antonín Daniel na Hondě Civic. Ve třídě B sériových vozů si pohár a body odnesli. Ve skupině B1 1600 za první místo David Karchnach s Alfou Romeo před Janem Mihaličem se Saxem. Skupina B2 2000 má jen jediného vítěze, a to Antonína Daniela s Hondou Civic Typ R. Skupina B3 3000 tu ovládl Vojtěch Chaura z Porsche a za ním druhé místo obsadil Ivan Smirnov s Alfou Romeo. Pohár za třetí místo si odvezla Michála Tasevová s Alfou Romeo. V silnější skupině B4 3500 tentokrát zvítězil Zbyněk Čurda z BMW M3. Druhý dojel nováček Jaroslav Haštava na témže voze a trojlístek netradičně doplnil Tomáš Beneš s Alfou Romeo. Skupina B5 má z tohoto dne jediného vítěze a tím je Radek Hort. Nejsilnější třídu sériových vozů skupina B6 plus 5100 s přeledem ovládl Stanislav Šedivec, následován Honzou Marečkem. A třetí skončil Sergej Paulovec. Závodní skupina B5, Radek Hort a krásná M3. Radku, je čas bilancovat, nejdřív se vrátíme k dnešnímu zrušenému závodu. Mrzí tě to, že se nesvezeš na mokru, nebo seš radši, že to povezete celý auto domů? No tak v prvé řadě jsem rád, že to vezeme celé domů, ale ten závod na mokru je závod jako každý jiný. Jo. Je to škoda, ale co se dá dělat, prostě bezpečnost jezdců je asi na prvním místě, ale zazávodil bych si je na mokru. Tak to jsem rád. Radku, řekni nám něco k tomu krásnému autu, vidíme, že to jako není úplný civil, že je to vyrámovaný, to asi nebude jediná věc. Víceméně je to civil, ten rám jsem tam dal akorát pro bezpečnost, kdyby to šlo na střechu, ale jinak se tam nedělalo nic. Je tam udělaný podvozek, jsou tam udělané brzdy, protože v sérii to auto nebrzdí.
a jsou tam sedačky, to je všechno výfuk, takže tam nic moc není, to auto je těžké a je to spíš o to si zajezdit a zkusit konkurovat vozům značky Porsche GT3 a sem tam nějakým Nissanům, jo. Radku, my tě sledujeme už poměrně dlouho, patříš mezi takový ty inventáře Carbonie, jak ty jsi se vůbec ke Carbonii dostal? Byl to tvůj sen začít závodit, nebo jsi postoupil z nějakých jiných seriálů? Já jsem se k tomu dostal jak slepý k houslím, protože kamarád mě dotáhl do nějakého ježdění na okruhu, protože jsem z Brna. A potom se objevilo před 3 lety tady nějaké takové ježdění. Loni jsem do toho vstoupil, zašlo mi to bavit, ta vůně benzínu je prostě něco, co jsem vždycky jako mladý chtěl. A je to v rámci finančních možností asi to nejlepší, co chlap může zažít. Jo. Konec sezóny, poslední závod, zbilancuj svoji účast v Carbony. Spokojený s konečným výsledkem, nebo víte to už, jak jsi skončil celkově? A tím, že se rozdělili kategorie na B6, B5, takže v té naší kategorii B5 nás jezdilo málo, takže my jsme stejně závodili s klukama z B6 a nějak to bodové hodnocení, když tam jedou 3 závodníci, to je špatný, není to motivace, takže my jsme závodili spolu ani ne o body, ani ne o poháry, ale tak, aby jsme si zajezdili B5, B6 a doufám, že by se to třeba příští rok mohlo zase sloučit. Jinak bilancování, ta letošní sezóna, jo, byla pro mě druhá, bylo to zajímavé, člověk se vyjede víc, pozná ty okruhy, postupně se zrychluju, takže jsem ze sebou spokojený, než tak úplně 100%, ale pořád je co zlepšovat, ale tady ta soutěž, kdyby se udržela, tak si myslím, že je to super, protože má šťávu, má pravidla a myslím, že lidi to baví, jo? Že to takové rozumné ježdění, dobrý, za mě dobrý. No, my budeme doufat, že i příští rok to bude mít zestupnou tendenci. Gratulujeme k sezóně a těšíme se na příští rok. Díky moc, ať se nám daří. Kvalifikace tříd C speciálních vozů a D formulí se stala kořistí Tomáše Chabra juniora s monopostem Tomis 03 s časem 1.43,21. Toho následoval taktéž s monopostem Tomis 3 jeho týmový parťák Lumír Vasily se ztrátou necelé 1 sekundy. Jako třetí doplnila skupinku nejlepších opět Formule Tomis, tentokrát je patřící Tomáši Honcovi. Po přestávce na oběd spojené s odpočinkem jezdců se mohlo začít bojovat. V samotném závodě celé skupiny CD, která dle harmonogramu startovala první, vedl až do 7. kola Tomáš Chabr junior. Mu se však odporučila technika a následně závod nedokončil. Na první pozici se tedy dostal Lumír Vasily, který si již vítězství ponechal a nenechal si ho nikým vzít. Jeho celý závod následoval Jan Rieger s Forim Hondou, který ztrácel v cíli pouhé 3 sekundy. A opět prokázal velký talent, který tento jezdec bez pochyby má. Třetí místo vybojoval Miroslav Šimon na KTM X-Bow, ten už ale na 2 soupeře před sebou ztrácel celé kolo. Ten ovšem vyhrál skupinu D, tedy speciálu. Poslední 4 kola do cíle již jezdci museli jet s velkou opatrností a rozvahou. Dež se stupňoval, trať klouzala a smůla s olejem na okruhu se z Carbony vezla již od Slovenska. Ve třídě speciálních vozů C3 Special série 1600 se první umístil Michal Rejman, druhý Michal Belada a třetí Ondřej Hejduk. Ve skupině C5 speciální série Plus 2000, níž jezdí samé KTM X-Bow, se jako první umístil Miroslav Šimon, následován Radimem Havlíkem. Poslední skupina Formulí D dopadla následovně. Skupina D1 1400mm, tu ovládl Lumír Vasily. Druhá příčka patřila Janu Riegerovi. A třetí místo uhájil Silvestr Ullmann. Ve skupině D2 1400 AM dojel na první pozici Tomáš Honc, druhý Jan Schwarz a třetí místo patřilo Miroslavu Veselému.
Nejsilnější skupinu, tedy D3 2000, vyhrál s přehledem nad německým jezdci Václav Kocián. Druhý duel Matthias Stark a třetí Helga Heinrich. Ředitelství závodu po této jízdě skupin CD rozhodlo, že z bezpečnostních důvodů, nezpůsobilosti tratě a nevlídného počasí se závody ostatních skupin zruší a výsledky budou vyhodnoceny z nejlepších časů zajetých v kvalifikaci. V našich reportážích poprvé děláme rozhovor ne s jezdcem, i když k tomu se vrátím, ale taky s jedním z hlavních organizátorů, technickým a sportovním komisařem Honzou Vávrou. Ahoj Honzo. Ahoj. Honzo, my tě známe, já si tě ještě pamatuju, když jsem za starých doby jezdil já, jak jsi lítal krásně, co vůbec, že jsi najednou přestal jezdit a začal jsi se věnovat takovýhle profesi sportovního ředitele závodu, když to takhle řeknu? No, vedlo mě k tomu to, že jsem chtěl zůstat mezi autama. Ta jezdecká část samozřejmě ruce mě svrběj, není to úplně jednoduchý od toho utíct, ale hrozně časově náročný je připravovat to auto, jezdit po závodech, víš to sám, jet na závod není na den, na dva, je to příprava a skloubit to s podnikáním je trošku komplikovaný, takže jsem řekl, že si dám na 2-3 roky oraz. Jo, takhle, ty jsi to ještě úplně finálně nezabalil, to je pro mě úplná novinka. Ne, stavíme závodní auto. No, mně to bylo jasný, že to takhle rychle nezabalíš. Honzo, letošní Carbonia Cup je minulostí, odjeli jsme poslední závod. Zkus ho shrnout z té pozice. Závodník se na tebe dívat jinak, pořadatel tak jinak. Byl jsi spokojený s celým průběhem šampionátu, nebo máte na příští rok co vylepšovat? Máme co vylepšovat, sedíme už řádově 2 měsíce nad novýma pravidlama, především rozdělení kategorií, aby to bylo trochu spravedlivější, takže budeme zavádět pro příští rok váhový limity k objemovým třídám. Závodních aut, sériovky zůstanou téměř beze změn. No a spokojený víceméně jo, protože se mi líbí, jaká je tady parta lidí. Řekl bych, že 80% lidí ví, co má dělat, nemusíme se s nima dohadovat, zvykli si na to tempo a my děláme všechno pro to, aby ty kluci za svoje peníze, které platí v tom startovním, jezdili. To znamená, tady se pořád jezdí se s minimálníma prostojema a jediný, z čeho nejsem úplně nadšený, je, když nemůžu pustit auta na trať. To chápu, ale zase na druhou stranu každý z těch jezdců by měl mít to auto v takovém stavu, aby se mohlo jezdit. Honzo, my ti moc krát děkujeme nejen za rozhovor, ale taky za pořádání takových krásných závodů a příští rok na Sportu 5 a samozřejmě na Carbonia Cup se uvidíme. Díky, rádi. Kdybych měl přirovnat tento tým k nějakému týmu z Formule 1, tak to určitě bude Red Bull a Weber s Vettelem, protože letošní sezóna byla téměř hodobohožová, kuci, podle mě se podařila výborně, pojďme si ji teďko zbilancovat. Vítek Smejkal, Jirka Stránský. Začne vizuálně mladší. Tak sezóna byla velice vydařená, vlastně se povedlo vyhrát všechny závody, což je pro nás velkým úspěchem a určitě velkým vyznamenáním pro celý tým, pro mechaniky a pro všechny. Jasně, je to velký zázemí, máte nádherný zázemí. Pro tebe byla sezóna taky takhle úspěšná? Byla úspěšná vždycky po kvalifikaci. Po kvalifikaci byla vždycky naprosto úspěšná, pak občas došel benzín, pak byla nějaká ta bouračka, že jo? Pak nějaká ta diskvalifikace, zasloužená samozřejmě. A
Takže ale z pozice jakoby auta, fungování týmu, konstruktora Honzy Mikšátka, vlastně mýho bráchy, který to vyvíjel, jak Vítka, tak vlastně se stará o moje auto, tak byla na 100% prostě. Perfektní. Super. Kluci, jestliže takhle funguje výborně tým, je vůbec kam se zlepšovat? Je vůbec možnost jít ještě někam dál? Máte připravený už na příští rok něco? Nebo co budete dělat okolo Vánoc? Na Vítkovo autě se bude dál pracovat, nějaký vývoj tam furt prostě je připravený dopředu, u mě je tam stagnace, protože to auto je vlastně jakoby konstrukčně na maximum, prostě tam už není co vymyslet, ale budeme čekat na to, co se vyvine v Carbony, což je slibně rozjetý podnik, samozřejmě víme, že ty finanční problémy Davida Frička prostě vzhledem k tomu pro mě mýho názoru nízkýho startovního a špatný koncepce jakoby celého toho závodění, že prostě když teď třeba tady má ty dva dny, proč neudělal dvoudenní jakoby závod sprint, nestanovil startovní, já nevím, rovnou to řeknu, prostě třeba na 9000, když ve velkých mistrákách, co jsem dneska se tady bavil s kolegama, se platí 15-17 000, což si myslím, že většina těch lidí by to přivítala. Ano, byl by ubytek aut, možná v civilních, který ty kluci přijedou, bylo by tam nějaký tohle, ale zase na druhou stranu by to určitě přilákalo více do jiných aut. Můj názor, čistě můj názor, jakoby. Jasně, určitě, s tím se, názorem se taky ztotožňuji, ale zase na druhou stranu chápu i Davida, proč to dělá. Druhá strana je prostě, že je pravda, že tady ten šampionát by si zasloužil jak větší publicitu velkého partnera. To určitě. Máš k tomu co dodat? Tak Jirka asi tak všechno řek a dá se říct, že s ním souhlasím. Takže příští rok je beze změny, auta budou taky a nehodláte k sobě ještě vzít nějakého třetího kluka? Když už to máte takhle všechno hezky připravený, zázemí nádherný, hostesky, kafíčko, všechno. Je možný, že s oktávkou, s tím dvoulitrem, s tím DTMkem pojede někdo úplně jiný. Je to možný, protože já příští rok se malinko přesouvám zpátky na kopce, jo, a ta priorita jakoby bude ten kopec, jo, ale u okruhu chci zůstat kvůli Vítkovi samozřejmě a uvidíme prostě. K tomu jsme se dostali k samotnému závěru našich rozhovorů. My budeme přát hlavně klukům a i celé Carbony, aby příští rok jsme se tady opět všichni v síle, zdraví a s novýma autama potkali. Kluci, děkuji vám. Taky díky a my to sami přejeme Grip TV, prostě, že jste perfektní, super, prostě není co vytknout. A přejeme Davidu Fričkovi a Carbony, aby prostě našel sílu pro změnu, která bude ku prospěchu nás všech prostě. Perfektní, tobě taky gratulujeme a přejeme všechno nejlepší do nové sezony. Také moc děkuji a připojuji se k Jirkovi, naprostá pravda. Vy jste tak přes kopírák. V rámci celého seriálu probíhalo i hodnocení jednotlivých jezdců podle počtu nazbíraných bodů bez ohledu na kategorii, ve které startují. Po tomto posledním závodě se o první místo dělili hned tři jezdci. Víc Mejkal ze skupiny A, Vojtěch Kaura ze skupiny B a Michal Rejman ze skupiny C. Všichni se 120 dosaženými body z celé sezóny. Rozhodnout o absolutním vítězi a výherci hlavní ceny se tedy muselo dle pravidel, jak jinak než závodem. Poslední z jmenovaných se posledního rozhodujícího závodu nezúčastnil. Se zapůjčeným vozem a jedoucí každý ve stejných podmínkách neměli možnost se na závod nějak připravit předem. Losování rozhodlo, že první pojede Vojtěch Chaura. Druhý Vítek Smejkal, který měl již tu výhodu, že věděl čas soupeře a mohl se tedy plně soustředit na pokoření jeho času, odstartoval velmi dobře. Bohužel těsně před zajetím prvního kola dostal na mokré trati smyk, vjel do kačírku a znemožnil si pokračování v závodě. Absolutním mistrem Carbony Cupu 2013 se stal Vojtěch Chaura, ten si také odvezl hlavní cenu. Děkujeme všem jezdcům a týmům za účast v Carbony Cupu 2013. Aby nebyla zimní přestávka tak dlouhá, plánují pořadatelé uspořádat celkové vyhlášení opět ve stylu motokárových závodů v kryté hale. Termín připadá na neděli, dne 1. prosince 2013. A my se už těšíme na příští sezónu 2014. Hezký den!